Tak co? Zvuk dobrý? A mám úplně suchý krk a kašlu. Hocane, asi bychom se měli tamhle protahovat. Proč? Já už jsem protahovat. Dobrý. A v těch narazovcích se mi běželo dobře. No taky, ale... Ale tady, tady když to oběhneš, fouká hrozně. Už to oběh? Jo. Koty, já, ty, Hocane. Tady takhle běžíme ve čtyřech. Tady ta čtvrka. Uděláme to všichni tady. Jo? A tam. Jo, tady start, náběh, start. Jo. Jak se ti to líbí tady? Je to prima. Řekni to, hledá hlas. Víš, takhle když koukáš, tak ti to přijde, že jako lamba. No. Takhle jsem to běžel v lese. Já jsem si tak běžel ten první. A říkal, pohodíč, ale je 40 a já. Aha. Jo, 5,77. Je to dobrý. Jo, jo, bylo to, jak to byl ten první. Když na to koukáš zezadu, tak to vypadá jako lambáda. A přitom to tam rveš. Na sílu? Nevíš, no. To je takový. Naďa, uvolni to, já říkám, teď já nevím, kolik běžím. Dobře, machet. Lepší teďka, no. Zrychlil jsem. Asi zbytečně. Co? Ne, právě, že zrychlil. Co? Funím. Tak to stačí. Pojď, Pechy. Teď jsem běžel akorát. Ale je těžký to jako, víš, je to těžký srovnat, abys to trefil, no, se bojí, že to netrefíš. To je akorát, no, ale je těžký to udržet. Akorát. Já vím, já jsem nervózní z toho mikrofonu. 5,99. Hotovo. 6x. A musíme to dát počet sekund. Takže nějakých vždycky 5,80, 5,70, 5,90. Nejsem moc sprinter. Splněno. A teď ta horší část. 4 km, 75 metrů běh, 25 metrů výklus a takhle 40x. Takže držte palce. A tak jak jsme teda v těch skupinách? Že nás 11 jenom, není nás 16. Proti vítr a zvládli jsme to dobře všichni, takže super, uvidíme co druhá banda a se těším na oběd.